I hope to see you again. Tip you. Okay? Thank you. Takže Mr. Tyner, vám děkuji moc. On doufá, že se s vámi brzy opět uvidí, což my doufáme taky. Ten první den Bohemian Jazz Festu je za námi a my vlastně se těšíme, že zítra od 5 hodin se vy opět dostavíte, protože zítra máme velký den, kdy bude norský jazz. Dobrou noc a těšíme, že vás opět uvidíme.